Vítejte u dalšího tajemného Let's Play z Darksiders 2 a v hlubinách Psychameronu mám jediný úkol, a to přežít. U mikrofonu je Matrix XXL a doufám, že tenhle ten Let's Play bude mnohem lepší než ten předchozí, který se mi moc nepovedl dle mě. Je to proto, že tady mi furt někdo chodí a já se pořád soustředím na jiné věci, ale teď se jdeme soustředit na to, co teď přijde. I hoped a champion would arise who could face the corruption, and you have come far, horseman. Doufám, že nechcípnu 30krát, a že 30 minut mi bude stačit na poražení. Ajaj. Jak jsem říkal, no? Aha. Achidl. Achidlná, nebo co? Hoho. Proti tomu bude nějaký fígl, určitě. Tak pojď. Kde seš? Aha. Ty brďo, já jsem s tím se překlikl. Opět naskočí na svoji tarantuli obrovskou, jasně. Nebo já rozdrtím tebe. Co ty na to? Pojď, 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 pojď. Ne. To jsem neplánoval. Tak, budeš mi sloužit? Co? Haha. Tak, už mám třetího. Po tisíce let vysávali Achidniny, tesáky, život z bezpočtu obětí, lala. Wow. Takže asi mám nějaký nový předmět. Jestli to je teda předmět a nevypadlo z ní ještě něco, nebo z něho ještě něco. Nebo ty tesáky. Či co to je? Jo, je to tady. Rychlé, sice mi to sráží, ukaž nejdou třeba. Škoda, že nejdou vylepšit, abych potřeboval něco takového. Šance na kritický zásah se zvedne 18% a extra dovednost žíravý jed. Přepnu statistiky. Poškození za vteřinu se mi sníží o 973. Až podívám se ale na ně. Chvilu je vyzkouším, uvidíme. Třeba budou v něčem dobré. Asi už tady nic není, tady je jenom prázdná hlubina. Černota a nic víc. Takže se vrátím a budu bloudit dál, co vlastně ještě se podívám
na úkol. Postarej se, aby se smrti páni vrátili ke králi mrtvých. Dobře. Jde rozsekat, já si radši doplním životek. Nebo kdo ví, co bude. Kdo ví, co bude dál? Už ale si myslím, podle mě teda, že už by to chtělo zase nějaké osvěžení, že si myslím, že vás nebaví furt koukat na Darksiders nebo Skyrim a že byste třeba bodlo něco jiného. Ale teď opravdu nic do, myslím, že do 14. nic nevychází. Že až 14. nebo kdy vychází... Stoupni sem a ty si stoupni tam, ale nevím proč ještě. Nevím proč to budeme dělat. Počkej, já se podívám tady, co tadyhle je. Tady je nějaká truhla totiž. Jo. Aha, přesto tam nemůžu jít. Dobře. From Dust. Jo, aha, to je tady ta. A to se vracím zase zpátky, nebo ne, vracím zpátky, já se potřebuji vrátit zpátky. Jo, turma. Ne? A to tam vede asi úplně... Úplně do té samé cesty, jo. Já se tady v té mapě prostě nevyznám. Já se podívám kudy, musím prostě tudy. Dudy. Ale jak? Ale jak? Au. Takže jen pro upřesnění, oblast mám úplně skutečně zabugovanou, dokonce mi nefunguje normálně, jo jasně, že mám slabou baterku, dokonce mi nefunguje na gamepadu, když zmáčknu Ačko, přepnout mapu, proto já jsem pořád nemohl přepnout mapu, přitom to na klávesnici normálně jde, takže to je jediné štěstí, protože opravdu oblast mám zabugovanou a nemůžu, nevím jestli to tak má být nebo nemá, ale rozhodně to nepovažuju za normální, aby se nemohl vymotat, jsem se s tam a prostě jak to tam bylo zamčené, tak prostě s tím nešlo nic dělat, asi půl hodiny jsem to řešil. No, musel jsem odpojit gamepad, jak vidíte, a musím se dostat prostě někam. Někam vedle, já se dostanu tadyhle, abych už prodal konečně nějaké ty věci. Takže to je jediné štěstí, takže já použiju rychlé cestování, enter. Teď zapojím gamepad a budu... No to jsem vlastně... Počkat. A budu se modlit, ať to hned funguje. Nefunguje, musím to asi nastavit. Musím to nastavit. Co je tohle? License open source. Jasně, ne, nechápu, ale počkat... Asi to budu muset restartovat zase do prčic. No nic, musím ještě restartovat hru. Takže už jsem tady normálně na gamepadu, protože na tom to umím prostě hrát, no. Sice jsem ztratil celkově asi půl hodiny a natáčel jsem z toho tak 10 minut, to je úplně jedno, to už je fuk. Mám hodně peněz, takže tadyhle můžu se vycvičit. Mám... hodně peněz, takže to můžu utratit skoro všecko. Z
výcvik s pukléřem, pukléř mám tady spáry s kosou určitě. Se sekirou, palcátem nepotřebuju, příbojová vlna. Boje s pěstmi potřebuju, se spáry potřebuju, čepele taky klidně. Se prostě budu specializovat na ty útoky se zbraněma, s rychlýma zbraněma. Ale zase nám třeba nezbyly prachy na tyhle ty kosy, akorát že už je, dá se říct, nic tady z tohohle nepotřebuju, už je to tady všecko pod mojí úroveň, nebo spíš pod, no třeba tohle z toho. Takže co udělám je, že ti tady všecko prodám, neměly by se tady míchat do toho věci, které používám, to znamená, že kosy prodám skoro všechny, dá se říct. Tady jsem získal znovu hodně moc tisíc, tohle to klidně taky můžu prodat. Nechám si asi jenom ty fialové. Nějak nejsem na ty... Třeba tohle to si nechám. Dobre, jo, tadyhle, jo vlastně já tohle jsem používal předtím. Tady nějaká K5 úplně obyčejná. Trny. Tady mám taky nějaké úplně... Dobré. Myslím, že to stačí. A ještě co jste mi... Jo, ještě jsem chtěl zjistit, proč mi teda nefunguje kurňa, a to bych jako chtěl... Když dám přepnout mapu kurňa, tady mačkám jak debil Ačko a nefunguje to. Je to fakt toto... To je hrozná blbost, že to nefunguje. Prostě na gamepadu, když dám přepnout mapu, tak to nefunguje, takže si můžu tak trhnout maximálně. Když budu v nějaké oblasti a budu se potřebovat vymotat, tak musím odpojit gamepad. Možná už existuje nějaký... Jo, aha. Send you to one in my kingdom who knows the way to the Well of Souls. But first, there are demons that you must face. I've already faced and killed many. Not like these. There is great power bound in that amulet. But your shame stays its unlocking. I regret nothing. Oh, I can see beyond your flesh, to where the true battle rages. Tik. Tik. Jenom ty hodiny jak tíkají. Jinak ticho. Takže kde to jsem teď? Horseman. What did you learn from the Lord of Bones? I suppose your king lives up to his name, if not his bargains. The dead king has granted you passage to the City of the Dead. Who must I seek in the City of the Dead? You should worry more about the one who seeks you. Answer my question, Scarecrow. There's no fun in simply telling you. Then speak no more. I'd keep watch on my own neck if I were you.
What will I find in the City of the Dead? Something far more precious than sinew and bone. In the city, their past life, many souls do not survive this purification. Some... Rozdělení duší. Pán Kosti prohlédl smrti do duše a umožnil mu vy... Aha. Na jeho fyzické funkce. Zranitelná. Dobře, já vůbec nepoužívám tady tu bouchačku, takže si myslím, že na Ačko si můžu nastavit tohle. A proč nám na Ypsilonku nic? No, ono se mi to celé zase nějak přeházelo. Zajímavé. Rozdělení duší. Tohle jsem měl na Ačku. Tohle jste třeba na Y. No. Jaha. Ačkat. Tohle chci na Bčko. A tohle chci na Xko. Ne, naopak. Tohle chci takhle a tohle chci takhle. Tohle chci takhle. Ne, tohle. Jo, dobré. Jo. Dobře, takže jdeme dál. Jdeme do města mrtvých. Oh, zajímavé. Můžu svou duši rozdělit ve dví. Takže drž to. Změním postavu. Aha. Takže tam tento drží, tadyhle jsem jenom změnil postavu a druhá polovina mé duše přemístí tenhle ten kámen. Dobré. A vrátím se do ní jak? Můžu bojovat? Myslíte, že můžu bojovat jako takhle? Zajímavé. Dobré, ale já už bych chtěl zpět. Dobré. Rozhodně je to hodně zajímavá věc. Takže jsem ve městě mrtvých. Abych pravdu řekl, tak to všude vypadá úplně stejně. Všude jenom kameny a... všecko je z kamenu. A tadyhle je truhla první, takže jsem hned zvědavý, co v ní bude. Kosy! Hoho! Tak pojďte si. Pro dvojitou. Při tomhle můžu třeba moji první duši použít jako návnadu, jak vidíte. Tak, ty se per tady s tou, já si přeměním duši, on si bude myslet, že tam ta je aktivní. Ale přitom je aktivní tady tahle. Hm.
Tak pojď. Tak, co to z tebe vypadlo? Obrana je ale mnohem nižší. Takže takhle nějak se to dá používat taky, a i když si myslím, že to není moc účinné, protože mi to hodně ubírá zdraví samozřejmě. Tady je to zamčené, takže se tím nebudu zabývat. Půjdu dál. No vlastně nemůžu, tam se vracím a tadyhle to musím otevřít. Já stoupnu tady na to. Jo. Stoupnu tady na to. Změním postavu, tady samozřejmě to drží ta moje kamenná socha. Jo jo. A můžu vylézt nahoru. Zatáhnu za páku, je to. Otevřou se mi samozřejmě dveře, jak jinak. Nebo otevřou, zpřístupňuju. Tak, teď už nepotřebuju nic tady z toho. Jsem rád, že jsem v jednom těle. A je. Hromada. A pojď ty hromádko neštěstí. Další hromada neštěstí. Au. Se šup dolů. Počkej, tady máme nějakou bednu, bedničku, dvě dokonce. Paráda. Tak tvar hněvu se vždycky hodí, jak víte, není toho dost. Takovýhle věcí není nikdy dost. Tadyhle máme relikvie rodu Renagothů, Renagodů. Takže tady to musím otevřít. Tady to všecko porozmlácuju. Všecko rozmlátím. Třeba z něčeho vypadne lektvar uzdravení, ale asi ne. Ještě tam je bedná. Ještě tady jsem zapomněl. A tam jsou jenom prachy. Už mám zase 153 tisíc. A tady to někam vede? Nevede. Nevede to třeba nahoru? Ne, tady, jo, tady hele, ještě. Jistě. Ahoj. Zde je zamčeno, uprostřed je samozřejmě tady tenhle ten. To mám natočit, já už si to rovnou natočím tam na tu stranu, protože to budu potřebovat odemčit. A tadyhle to musím asi najít, ten krystal nebo ten lampion na to, který zavěsím. Řekl bych, že jo. Tady je co? Tady se nedá vylézt, tu má asi přijdu. Tam na vrchu je co? Tam na vrchu něco. Co to je? Nemůžu tam samozřejmě vyskočit. Což je blbost, normálně bych se tam zachytil, že? A už jsem se lekl, že to je nějaké kladivo. Aha. Jak to? Aha, už vím. Drž to. Pořádně to drž. To je plošina, aha. Tadyhle nic, tadyhle je zamčená bedna.
Ale já to tam nemůžu pustit teď, protože... Aha, už jsem odešel příliš daleko. Ne, ještě jednou. Držet, jo, držet. Se. Já už jsem stalko, že se to zase nějak buglo. Takže leda tady. Když to pustím, tak tím nic nevyřeším. Víš, nemůžu, bo se vrátím do toho svého původního těla. Že? Mám pravdu. Jasně, tady už mi to začíná jakoby slábnout, se tak vlní obraz. Já už asi vím. Jo, přišel jsem na to. Jasně. Ne. Opět ne. Já jsem si myslel, že ta sucha to zabrzdí. Hehe. To je blbost. No něco musím udělat samozřejmě tady s tou pákou, ale tam se nedostanu, protože potřebuji potom posunout tady tuhle tu plošinu. Tady tuhle plošinu, ale jak ji tam posunu, to... Přijdu na to, přijdu na to, přijdu na to, přijdu na to. Nepřijdu na to. Aha, už to mám, už to mám, už to mám. Zase opět jsem byl slepej a nevšiml jsem si tady, že je tady vybuchující... vybuchující sračička. Takže to stačí... hodit tady na toto. To samozřejmě vybouchne. Jo. Tohle vemu. Aha, Ah, jo. On mi tam zavazí ten... tenhle můj, tento, jo. Takže musím zpátky tady. Dobré. Takže asi takhle. Co je, proč se to přemístilo? Teď to posunu pod to, asi tak. Ne. Takže pouštět to nemám. Co je, kdybych udělal jednu věc? Tak. Jo, asi už vím. Dobré. Akorát, že teď to nemůžu. Jo, dobré. Takže jsem ho posunul sem. To znamená, že já se v klidu můžu do svého vlastního těla. Pohodička. Takže tady se postavím, samozřejmě zapnu. Tady tímhle půjdu sem.
Tak. Paráda, vypadlo mi slušná jedna poušnička. Se vždycky hodí. A bedna. Jedna bedna. Kosy. Ale jsou slabší. A tady je samozřejmě klíč. A z téhle strany. Takže jo. Otevřu to tady. Pojď. Ty hordo. Tak a... Otevřu to. Buff. Tak tady se mi to uloží. Teď se to ukládá. A už nám skončil čas. To znamená, že u příštího Let's Play se na vás těším u hry Darksiders 2 a budeme pokračovat dál v tomhle tom mrtvém městě, nebo jak se to jmenuje teď, nevím. A u dalšího let's play prostě čau.